Nádherný dědeček Miloušek srdíčkový tady polehává na okýnku, pomalinku usíná, krásný chlapeček, je to náš diabetik. Miloušek krásný, úžasný dědeček, naučil se tady chodit na okýnko a je to kocour, který má za sebou velilý kananánský příběh. Přišel do útulku, přebírali jsme si její z pražské veterinární kliniky, kde museli vlastně pro vysoké hodnoty cukru v krvi kocourka stabilizovat a stabilizovali ho delší dobu. Ona to není legrace stabilizovat takového diabetika. A u kočiček je to tak, že spousta, co jsme se setkali v životě, třeba zánětlivých onemocnění, souvisí s dočasným diabetem, ale kocourek Mio je skutečným diabetikem, žádným dočasným, ale skutečným. A chtěla jsem říct, že i když přišel potom k nám, tak musely být ty hodnoty vlastně cukru v krvi srovnány, samozřejmě ne úplně opakovaně, ale museli jsme ho dosrovnávat, protože při jakékoliv změně to tělíčko reaguje na změny a tak to zkrátka bylo. A přišel v období, kdy my jsme zrovna před lety dokončili veterinární vyšetřovnu. A teďka kam s diabetikem? No tak bydlel dočasně na veterinární vyšetřovničce, tam měl takové krásné škrabadýlko z rákosů a hlídal to tam, dodneska to vidím. No a posléze odešel bydlet do výběhu jedničky, tam bydlel dlouhá léta, několik let a teď vlastně na úplně ty prastará kolínka bydlí tady v hlavní kočičí skupině a mezi tím se měnila spousta okolností, spousta událostí. Vždycky čas od času musíte změřit hodnoty cukru v krvi, a musíte vlastně to zvířátko nějakým způsobem zajistit, zase opakovaně stabilizovat, nastavit dávky jídla. A takže jsme třeba píchali inzulin 3x denně, teď pícháme 2x denně, ale má i změny. Dějí se třeba, když dlouhodobě teďka dáváme inzulin 2x denně, tak se mění kolikrát i dávky toho inzulínu, protože to tělíčko nějakým způsobem pracuje. Nicméně, chlapínkovi se daří velice dobře. Chtěl vás pozdravit tímto videem. A i jídlo teďka řešíme úplně zase jiným způsobem. Jdeme zároveň s takovým tím moderním vývojem a vědou a tak dále. Takže on dostává ranní a odpolední dávku, ale mezi tím tady má granulky, kde on byl zvyklý na polední dávku kdysi, takže on si třeba uzobne granulek a má tady volně přístupné krmení, což se zjistilo, že kočička by měla jíst, vlastně měla mít přístup k jídlu celý den, ale není to jednoduché, jo, u toho diabetika, takže nechytat mě za slovo, a on je potřeba, aby opravdu se ráno a večer napapal v té své dávce, kterou má mít a doplnil to vlastně tím, co tady má volně k dispozici. S tím, že podle toho se volí samozřejmě podle hladiny hodnoty cukru v krvi se volí dávky inzulínu. No a nedávno, celkem před pár měsíci, prodělal revizi zoubku. Měl v tamičce útvar. Ten byl odstraněný, byl to nespecifický útvar, který se řeší, kdyby tam narůstal znovu, tak se řeší imunosupresivy. Ty však snižují imunitu a u něj by se to muselo volit jinou cestou. Naštěstí nám to tam nenarůstá a naštěstí tedy v podstatě nemusíme tady tenhle problém řešit. To, co se odstranilo, tak zůstalo a doufáme, že to zůstane i do budoucna. Takže krásný, nádherný, úžasný Miloušek se s vámi loučil. Má takové specifické očička starého kocourka. Určitě z některých fotografií si vzpomenete. On tam má ty stařecké tečky v tom očičku, takže jenom ať víte, o čem je řeč, když mluvíme, že se poznají stařecké očka a nepoznají se jenom podle tohodle, poznají se podle více vlastně v záležitosti události, které v tom očičku jsou. Takže přátelé, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase, mě docela do ruky Barunka, takže ten foťák nám tady lítá, mám tady Barču, Barču Pampersidu.